Zdravíme vás od školy v Návsi. Já jsem Katka. A já jsem Aneta. Dnes jsme vyrazili do Jasení za oceněnou třídu, která v loňském roce vyhrala školní vláček. Tak honem pojďme, ať je zastihneme při nějaké dobré a zajímavé aktivitě. Se školním vlakem se do Jasení poprvé jelo ve školním roce 1997 až 98. A to za odměnu třídě s nejlepšími výsledky ve školních soutěžích za právě uběhlý školní rok. Stejně jako minulý rok se do Jasení za vítězství v bodování školního vláčku dostala letošní 4. A, která loni získala závratných 2293 bodů. Letošní pobyt nejlepší třídy začal v lese na hřišti, kde děti... No, tak hrali jsme fotbal, hledali jsme hříbky, pak jsme... Prostě jsme si hráli. A s čím? S míčem. Jednou z dalších soutěží letošního ročníku bylo i sbírání hub. Houbovou soutěž vyhrálo družstvo Šotci. Mikološky Míši jsme se zeptali, co to vlastně nasbírali. Že tohle je pravák, tohle je taky pravák, tohle je podhříbek, tohle je šíňok, tohle je další podhříbek, tohle taky a ostatní další jsou samé podhříbky. Nutno podotknout, že sbírání hub bylo nejoblíbenější aktivitou celého odpoledne. A co všechno si děti do Jasení přivezly sebou? Nachystala jsem si oblečení, nachystala jsem si svého plešáka, svačinu a takové. Pyžamo, plešáky dva, a to je asi a pití, svačinu, a zubní kartaček a to je vše. Po sbírání hub děti hrály fotbal, stezku odvahy nebo hru na jelena. A nakonec si zasoutěžili v běhu družstev. Nakonec pak děti hrály s panem učitelem Majetným další klubové hry, jako třeba kočičku nebo na koníčky, a nebo třeba ovocný koš. A co se jim z těchto her nejvíce líbilo? Kočičku. Večerku měli děti. My jsme večerku ve 12, ale jsme si ještě povídali. Až na těch pár kvítků, kteří v noci rozkvetli a nechtěli spát a usnuli až ve 2 hodiny ráno. Pobytu se zúčastnila i paní učitelka Jarmila z družiny, která... Vždycky, když jdu za dětma do Jasení, tak se musím připravit, protože nás tam čeká spousta práce a je potřeba ty malé divochy nějak zaměstnat. Takže jsem se na tento den připravovala, promýšlela jsem různé hry, balila jsem si do tašky pomůcky, abych měla s dětma co dělat a aby děti měly zábavu. A co se dětem nejvíce líbilo? Asi ty hříbky. Cestou se děti? Byli tady na hřiště. A co tam hráli? Na města, fotbal a takové hry. Večeři si děti pochvalovali, protože... Na večeři jsme měli rohlík s parkama a na snídani jsme měli rohlík s pomazánkovým máslem a štrudl. To je o Jasení dnes vše. Pro televizi Na sobě Aneta Šmeková a Kateřina Kavlková. Naschledanou.